Bir de ben hiç. Hayır mı? Hiç. Ne yapayım? Mahmut Orhan'ım. Ne kuvvetli. Seferlerimiz nasıl yok? Hoş geldin. Ağabey. Sana ben iyi yapıyorum. Ben sana bir şey açtım. Bu ne? Tamam.
Non. Ça sera toujours vite. Et bien aussi, là, ce qui est bien, voilà. Mais si j'ai appris de l'eau, elle t'aille au taille, hein. Mais l'eau, tu vois, hein. Je suis sans jour. Là, ça, c'est une base, là, ça me va tout. Mais oui, ça fait une heure, tout ça qui doit être. Ça vient peut-être pour son message, c'est un jour. Něco víc a budu si souhlasit, ale nevím. Pak ještě něco, to třeba 20. Musí být potom... Já nechci vždycky jenom půjčet. Půjčet dohodnout. Ale vůbec to se to. Už jako bez toho. Takže je to o tom, že zaměstnám to přijde asi dřív, než odpony. No ale to jenom vyčekal tak, že jo. Taky čudá se mi zaučen dneska, ale ráno, jo. Ty tebe normální kalázy po tebe. Vůbec. To bych chodit za mě. Za měsíc. Středa je blbá. No. To středa je to takhle. Já mám připravený knížský klub. Tanička, to bylo za tu bambary. Já jsem to chci zemlout. Ale jo, to nechce. Nechce. Já to nechcu. To by to šlo i o první volna. To by to šlo i třeba o třetí. Tak to můžu mít. Opět to je předtím, co to hrál s tebou. Víš co? Za to je noci. Teď máme. Slyšel. Možná hodně postavíš na ale nebo to závěr. Máte všechno, co jsem chtěl. Já. A všechno, co jsem chtěl. Na tu šestatku jsem chtěl. Ne. Já úplně dobře, víš co? Ale já budu rád jít pro rozpěvo.
Fakt dneska se tím akáři větlo. Ale Lukáš, mu vypadáme jako vůbec. Dává tu pátý vaj, kde bylo vole. Patří se to. Jo, musí ho být, jo. No, vůbec je uší. To je, když jsou to 40. Ježiš, kurá tam, tyjo.
Ty ładem. Nemusíš se to vlastně bránit. Já nechci se vlastně. Chce tam dál, chce to ještě vlastně. Já jsem to ještě jednal a viděl si, že jsem na tom. Já pak ještě to až dýbuka. No a ještě jsme si dívali, že jo. Jsou hezký. Tak ACS. Tak já tam budu
zná, aby tam bylo to aspoň nějak nějaká. Že jim pokud se tady dneska byl? Všechno tam. No, tak já mám nějakou kterou mám zda. Všechno ho zdraví. Všechno to tam narve. Zítra nestávám, jsem v komatu. Dva dny a pak jenom ještě. Jako hr. Čemu zavřel 125, tak to bylo tak veselé. Tak si se zlepšilo.